Děkuji za pozvání. Dámy a pánové, toto je přednáška nebo esej o lidském zlu, čili o odvrácené tváři lidství. Doufám, že se netýká většiny lidství nebo celého lidství. Máte-li kousíček papíru a tušku nebo dobrou paměť, tak sledujte. Vybavte si víc než jednu dospělých osob, třeba ABC. Sledujte nasledující znaky chování a zjistíte-li, že se člověk chová tak, jak odpovídá, přidělte mu jeden bod nebo jednu čárku. Takže takového člověka přitahuje vzrušení, mohl by na tváři nosit nápis sex, drogy, rock and roll, bývá to rebel bez příčiny, sdělí vám, že jsou milenci nebo milenky, na které nezapomenete, zbožňují iluzi, že jsou mocní, lžou, podvádějí, kradou, nerespektují morální pravidla, normy ani zvyklosti, myslí si, že existují jen proto, aby je někdo prolomil. A jsou bezohlední ve vztahu k bezpečí druhých lidí i bezpečí svému. Slibují, aniž by měli v úmyslu slovo dodržet. Zjistíte u nich kriminální chování, opakované, které jim prochází. Jestliže něco chtějí, dokáží být z tohoto důvodu velmi milí, oslnivý. Snadno velmistrovsky lžou, když chtějí něco dosáhnout. Špatně hospodaří s penězi, často hodně pijí alkohol nebo užívají drogy, mají početné sexuální partnery a partnerky a bývají vždycky tak povzneseně nad věcí, pobaveně. Jestliže někomu něco špatného provedou, zdůvodňují to tím, že by druhá strana udělala to samé, kdyby měla příležitost. Co je svědomí, nevědí. Často jsou propouštěni z práce nebo impulzivně dávají výpověď. Jste si vědomi jejich chyb a přesto vás něčím přitahují. Říkají vám, kolik lidí je nemá rádo nebo je nenávidí. Tážete-li se proč? Nedokáží to dobře vysvětlit. Skvěle a s půvabem přemlouvají, manipulují, vysvětlují a jsou neodpovědní. Při prvním setkání vám po několika minutách řeknou myslíme nebo cítíme stejným způsobem. Je neuvěřitelné, jak se jeden druhému podobáme. Přesvědčivě mluví o sociální nespravedlnosti nebo útlaku a v zápětí pronesou nebo udělají něco, co je s těmito tvrzeními v rozporu. Vypadají příliš skvěle na to, aby to byla pravda. Mají charisma. Vyprávějí vám, že jsou zneuznaní géniové. Do soutěží vstupují rádi, ale prohrát nedokáží. Mají-li udělat něco, co je jejich povinnost, vymlouvají se. Snadno fyzicky zaútočí a provokují rvačky. Čím větší je počet čárek nebo počet dosažených bodů, čím je jistější, že se daný člověk chová těmito způsoby víceméně trvale, zdaleka nemusí být všechny, tím je pravděpodobnější, že jste potkali člověka, který je nositelem antisociální poruchy osobnosti. Antisociální porucha osobnosti v průmyslově rozvinutých zemích postihuje necelá 4% mužů, 4 muže ze 100, a necelé 1% žen. V odborné literatuře se debatuje dlouhé desítky let, jaký je vztah mezi antisociální poruchou osobnosti a psychopatickou poruchou osobnosti. V českých zemích pod vlivem německé tradice se užívá pojem psychopat nepřesně. Pro všechny druhy poruch osobnosti těch je moc.
Ale to, co mám na mysli a o čem budu vyprávět, je psychopatická porucha osobnosti. Zabýval se jí Harvey Clackley, který napsal vynikající knihu, její páté vydání je na internetu, která se jmenuje Maska příčetnosti. Žákem Clackleyho je Robert Heyer, soudobý kriminální psycholog. Sám došel k závěru, že muži jsou postiženi antisociální poruchou osobnosti ve 3-4%, necelé 1% žen. A teď pozor, čtvrtina lidí s antisociální poruchou osobnosti jsou psychopati. Lidé s psychopatickou poruchou osobnosti. Tedy přibližně jeden člověk ze 100. Psychopati jsou dvojí. Kriminální, plní tisk, média, a nekriminální. Jak se psychopatie diagnostikuje? Psychopatii diagnostikuje specializovaný psycholog nebo psychiatr na základě klinického vyšetření všech dostupných dat a na základě screeningového aktu, kterému se říká psychopathy checklist. Ten je pro dospělé, pro dospívající a vyhledávací. Psychopathy checklist je škála, kterou vám ukážu, která může dosáhnout maximálně 40 bodů. Jakmile někdo dosáhne 30 a více bodů ve Spojených státech a v Kanadě, pak jde s vysokou citlivostí o psychopata. Zajímavé je, že ve Spojeném království je skóre nižší. Evropští psychopati vypadají poněkud jinak než američtí. Skóruje se tak, že je buď znak nepřítomen, to je 0 bodů, nebo je znak částečně vyvinutý, 1 bod, nebo je znak plně vyvinutý. Jak se tedy pozná člověk s psychopatickou poruchou osobnosti ve 4 dimenzích nebo rozměrech? Ta první dimenze jsou poruchy afektivní, čili citového života. Nepřítomnost výčitek svědomí a pocitu viny. 0 bod, 1 bod, 2 body. Oploštělý afekt. Oploštělá emotivita. Bezcitnost, otrlost a nepřítomnost empatie. To jsou takoví ti tough boys nebo tough girls. A neschopnost převzít odpovědnost za vlastní činy. Znova říkám, všichni psychopati nemají vyvinuty všechny znaky, které uvidíte, a každý z nich může být vyvinut v jiné intenzitě. Důležité je celkové skóre. Druhá dimenze, podle které se pozná psychopatická porucha osobnosti, jsou vztahy k druhým lidem, čili interpersonální rozměry. Charakterizuje je nápadná výmluvnost, určitý druh půvabu, velikářství nebo sebepřeceňování, patologická lhavost a manipulace s okolím. Životní styl. Pro psychopaty je nápadná trvalá potřeba stimulace zvnějšku. Jakmile jsou ponecháni sami sobě, doslova lezou pozdě. Parazitní životní styl. Ty lidi se nudí. Nejsou realistické dlouhodobé cíle a bývají, ale nemusí být impulzivní, velmi zbrklí. Konečně antisociální rozměry. Ti lidé špatně kontrolují vlastní chování. Často bývají problémy už od dětství. Bývá delikvence v dětství nebo v adolescenci, to, čemu se říká conduct disorder, čili porucha osobnosti v dětství. Kriminologové mají zkušenost, že těmto lidem je nutné často zrušit podmíněné propuštění. A zajímavé je, že jsou kriminálně univerzální. Slušnej zloděj, slušnej vrah, slušnej kapsář jsou kriminálníci specializovaní, nepletou se.
do ničeho jiného. Psychopati bývají univerzální. Pomorduje lidi a ještě jim vykrade kapsy. Jaký je vztah antisociální osobnosti a psychopatie? Platí. Všichni psychopati mají antisociální poruchu osobnosti. Ale jen čtvrtina lidí s antisociální poruchou osobnosti jsou psychopati. To má význam pro podmíněné propouštění. Protože jestliže jde o antisociální osobnost bez psychopatických znaků, nepředpovíte, co provede. Jestliže jde o antisociální osobnost s psychopatickými znaky, pak je vysoce pravděpodobné, že i po dlouhodobém vězení po několika hodinách může někoho zamordovat znova. Heyer odhaduje, že v populaci Spojených států a Kanady je 1% psychopatů. Jeden člověk ze 100. Sociální, kriminologická et analýza zjišťuje tedy, že jsou kriminální psychopati, to je zlomek celkového počtu. Jsou jako ti masoví a sérioví vrazy. Nikdy to nejsou, jak čtete v masmédiích, šílenci ve smyslu psychózy. To jsou psychopati. Jsou lidé zcela příčetní, vědí, co dělají, připravují se na to, velmi často sdělují svému okolí, co provedou, ale nikdo je nebere vážně, nebo dělá, že je nebere vážně. A pak jsou nekriminální, neúplní, nebo sociálně úspěšní, také se jim říká sociálně adaptovaní psychopati, kteří se sami násilně obvykle nechovají. Na to mají své lidi. Čili v České republice by na základě tohoto odhadu, který asi nebude daleko od reality, bylo na 100 000 psychopatů. Několik slov ke kriminálním psychopatům. To jsou lidi, kteří budí obrovskou pozornost, jejich činy jsou katastrofální, ale epidemiologicky jsou podstatně méně významné než činnost nekriminálních psychopatů. Takže kriminální neboli úspěš takový úplně vyvinutí psychopati jsou sérioví a masoví vrazy. Pozor, jen někteří vrazy jsou psychopati. Jiní vrazy psychopati nejsou. A většina psychopatů nejsou vrazy. Psychopatického vraha označujeme jako predátora, jako dravce. Vraždí promyšleně, chladnokrevně, často oběť, aniž je k tomu důvod, brutálně mučí. Uštvaná, zničená ženská, která zabije pustošícího manžela žehličkou, když je na konci sil, je sice vrah, ale téměř nikdy není psychopatkou. Tady máte příklady, starší generace si pravděpodobně vybaví sériového vraha žen, který strašil a pustošil severní Čechy v 50. letech, Václav Mrázek. Ze současnosti odsouzený Denis Rejder, který koketoval s policií, označoval se sám zkratkou BTK, čili svaž, muč a zabíj. Bind, torture, kill. Dopadli ho až po několika desítek tkách let a za větší počet obětí. Po každé oběti napsal policii román nebo báseň. Nebo něco podobného. Tohle je známý masakr z Littletonu, Colorado. Pachateli byli Eric Harris, to je ten v té kostkované košili. Spolupachatelem byl Dylan Klebold. V místní škole postřelili 12 spolužáků, učitele poranili dalších 23 lidí, některé kriticky. Podobně jako v dalších masakrech tohoto typu. Akci připravovali, akci oznamovali,
říkali, co provedou, uveřejnili to na internetu. Jeden z otců budoucích obětí marně žádá ředitelství školy a policii, aby zasahla preventivně. Oba mladenci měli záznam trestním rejstříku pro krádeže. Oběma mladencům byl zakázán kontakt se střelnými zbraněmi, který nerespektovali. Jezdili střílet na místní střelnici s tím, že budou odstřelovat negry. Mimochodem, jejich plánem bylo ukradnout letadlo a nabořit se s ním do Manhattanu. Takže se dostavili 24. To je den výročí narozenin Adolfa Hitlera. To plánovali osobitě a provedli to, co probrali. Skutečným psychopatem byl Harris. Klebold na něm byl závislý a byl depresivní. Mimochodem, tady je Harris jako dítě. Tak, teď vycouvám a pustím vám animaci dalšího pachatele. Tomuto pachateli bylo 16 roku. Nevím, jestli se mi to podaří pustit se zvukem. Tento pachatel vykreslil v internetu, poslal to na internet, co provede, no a pak to udělal. Tak to budeme mít jako malý obrázek. Je to doprovázeno zvukovými efekty. Tohle to bylo na internetu, policie to věděla. Dědeček tohoto chlapce, který se o něj staral, byl policista. A se svou družkou byl první obětí. Chlapec, který říkal, co provede, se dostavil do školy a v podstatě tam provedl to, co jste právě viděli. Jmenoval se Jeff Weiss, bylo mu 16 let. Tady si ho pustíme. Jo, budeme muset dolů. Byl to Indián, obdivovatel Adolfa Hitlera, přestože to byl Indián. Takže 21.3.2005 v Red Lake, stát Minnesota. Nejdřív zastřelil dědečka a družku, pak 7 spolužáků, pak došlo k přestřelce s policií a nakonec zastřelil sebe. Vybral jsem některé jenom z těch školních masakrů. Tohle to je Timothy Fade a jeho spolupachatel, federální budova v Oklahoma City, 168 mrtvých, z toho 19 dětí. Fade byl popraven po delším pátrání a Nichols dostal do životí. Ti z vás, kdo mají zkušenost se sektami, vědí, co dokážou sekty. Závislost na sektě se podobá závislosti na heroinu. Zjistíte-li, že vaše děti a vnoučata jdou do závislosti na sektě, zasáhněte včas, než bude pozdě. Tohle je jedna ze známých sekt, zvaná Davidiáni. Byl to apokalyptický kult, čili takové ty typické kulty, co stále mluví o konci světa a manipulují lidmi. Šéfem tohoto kultu byl David Koresh. Zajímavé a typické je, že většina jeho úzkého kruhu věřících byli vysokoškoláci, právníci, etc. Byli tam celými rodinami. Koresh si zařídil harem složený z nezletilých dívek. FBI se pokoušela překazit dlouhá dobu se vyjednávalo, pak přistoupila k obyčejnému dobývání té farmy, té sekty a skončilo to hromadnou katastrofou, protože Koresh nechal tu
tu farmu prostoupit sudy s benzínem, výbušninami. Takže to dopadlo celé špatně. Ti, kdo přežili, někteří z nich jsou přesvědčeni, že Koreš vstane z mrtvých. Tohle to jsou Čechy. Toto byla Kamila Čentáková a její přítel Jakub Procházka. Jsou v létě. Po spolupachateli Procházky byl Režňák a Štencl. Ubodali ji 30. ledna 2001. Tady si můžete přečíst obsah výslechu. Plán, že někoho zabijí, snědí a přitom se nechají nahrávat na video. Prohlašovali veřejně po pražských hospodách, prohlašovali v místě a nikdo nezasahl. Kalivoda, lesní vrah. Jenom náhodou, nebo ne náhodou, oni tito kriminální psychopati hrajou takové hry s policií. Prakticky všichni hrají hry, kdo bude rychlejší, něco jako na lupiče a na četníky. Zdali bude policie tak inteligentní a chytí je. Čili dva nevinní lidi tady nedaleko Brna, další člověk v lese, někde na severu Čech, připravoval útok automatickou zbraní, to je samopalem v pražském metru. Po roce 89 vzniklo v Čechách nové povolání. Nájemný vrah. Tohle je výsledek práce Slavomíra Hubálka, soudního psychologa, který jich vyšetřil na 50. Tito lidé se považují za podnikatele, oběti říkají klient. Brutální násilí je součást práce. Typické je, že nejsou ovlivněni chorobou, mají průměrný nebo nadprůměrný intelekt, nestrádají organickým postižením mozku, nejsou neurotičtí a nemají kriminální anamnézu. Nechají se najmout na práci. Místem, kde se dají najmout nejsnadněji, bez velkých problémů, jsou fit centra. Vážnější problém než tyto spektakulární úkazy jsou podle našeho názoru nekriminální psychoti. Říkáme jim deprivanti. Za chvilku řeknu proč. Nekriminálním psychopatům se v literatuře říká neúplný, částečný, subkliničtí, sociálně obratní, sociálně dobře přizpůsobení, sociálně úspěšní. Barvitější literatura jim říká emoční vampíři, hadi ve fraku nebo vyprázdněné duše. My jsme je nazvali s paní doktorkou Drtilovou, to je psychiatra pro děti a dospělé, v roce 1996 deprivanty. Řeknu proč. Tyto osobnosti, čili částeční psychopati, sociálně úspěšní, čili neúplní psychopati, se často vyskytují na sociální mikroúrovni. Běžní jsou mezi právníky, lékaři, knězi, policisty, důstojníky, učiteli. Ve firmách, v rodinách najdete v jakémkoliv sociálním prostředí. Poznáte je snadno podle vztahu k moci. Moc se definuje jako schopnost vnutit svou vůli druhým lidem bez ohledu na jejich případný odpor. Přitom nemusí jít o donucování silou nebo hrozbou jejího užití. Obecně řečeno, je moc jednostranná schopnost, případně jenom potenciál, ať skutečný, nebo existující jen v představě ovládaného jedince, přivodit významné změny v lidských životech buď vlastním jednáním, nebo prostřednictvím jednání dalších lidí. Užívání moci je u sociálně žijících živočichů typické. Moc sama o sobě
není nic špatného. Moc je nástroj. Záleží na tom, kdo a jakým způsobem ji užívá. Pro deprivanty je typické, že jako jediný smysl a hodnotu prožívají a uznávají moc. Část z nich dokáže žít úplně asketicky. S výjimkou vztahu k moci. Obrazně se říká, že moc je sladká. Jeden z našich velkých literatur to před lety popsal jasně. Moc je sladká, nejsladší tehdy, může-li blb poroučet moudrému a mrzák zdravému. Jediné, čemu tito deprivanti ve svých krajních podobách věří, bývá růst čehokoliv, co jim moc dává. Základními znaky všech podob, zejména rozvinutých podob deprivanství, je destruktivita neboli ničivost. Vůči všemu citově a hodnotově diferencovanějšímu. A parazitismus, plagiátorství. Ve vězení lidé s touto osobností končí jen někdy spíš vzácně. Naopak bývají mocensky i majetkově mimořádně úspěšní, přestože ničí životy ohromného počtu lidí, jsou líčení na sociální makroúrovni. To znamená v mocenských a ekonomických špičkách. Jako diktátoři, šéfové vlád, tajné policie, armády, korporací, sekt, církví nebo vědeckých institucí. Variantou těchto lidí nejdestruktivnější je osobnost charakterizovaná krajní touhou pomoci. Historické postavy v horní řádce znáte. Adolf Hitler, Heinrich Himmler, Josef Stalin a jeho kat Beria. Idi Amina, císaře Bokasu, Pinocheta a Saddama Husseina znáte také. Detaily z jejich životopisu říkat nebudu. Tito lidé jsou charakterizováni následnými znaky. Jsou zcela lhostejní k utrpení druhých lidí. Chybí jim empatie. Jsou velmi vychytralí. Týká-li se něco uchopení a rozšiřování vlastní moci. Jsou absolutně bezohlední při jejím výkonu. Typické je systematické vyhledávání obětních beránků. Přenášení viny a odpovědnosti za těžkosti na vybrané lidi a jejich skupiny. Ti jsou k tomuto účelu vybíráni jako cíl. Měli a mají to všechny společnosti. Vůbec nezáleží na jejich struktuře a jejich barvě. Japonci mají své Korejce, Indonézani mají své Číňany, Evropané měli své Židy, fašisté měli své Židy a já nebudu pokračovat, kdo má koho teď. Je úplně jedno, kdo to je, ale vždycky jde o vymezení a ostrakizaci lidské skupiny, která je označena za nositele vin celého světa. Proto musí být zničena. Jsou nutkavé potřeby určovat některé lidi jako odpad budoucí likvidaci. Typická je závislost na moci. Závislost na moci, kterou jde pozorovat, je větší, než je závislost na heroinu. Ze závislosti na heroinu se může 10% lidí dostat, i když pak mají bílé místo na duši. Ale neviděl jsem nikoho, kdo by se dostal ze závislosti na moci. Až na jednu velkou výjimku. A je možné, že tento člověk na moci vůbec závislý nebyl.
Tito lidé vyžadují na druhých lidech naprostou závislost. Druzí lidé jsou pro ně jen nohsledi nebo nepřátelé. Typická je symbolika čistoty vůči nečistotě, svatosti vůči nevíře, vyvolenosti vůči zatracení. Naprosto pohrdají životy druhých lidí. Vystavují je nepřiměřenému nebezpečí. Jakmile jde o osobní zájem nebo příležitost, nemají ani špetku svědomí. Nevědí, co to je. A nemají strach. Také často nevědí, co to je. A bývá tam vražedná nebo sebevražedná orientace. Proč je psychopat psychopatem nebo deprivant deprivantem? Tak za něco nepochybně mohou geny. Velká studie raného vývoje dojče z roku 2005 na 3600 a něco mužských dojčat ve věku 7 let zjistila, že 10% z nich mělo těžkou poruchu chování, čili antisociální poruchu chování v dětství. To jsou ty děti, co lžou, kradou, zapalují, šikanují, etc. A teď, tito chlapci s poruchou chování měli buď psychopatické znaky, nebo je neměli. Psychopatické znaky tady byly chápány jako bezcitnost a otrlost. Je to smutné, ale bezcitnost a otrlost jsou u těchto chlapců ve věku 7 let podmíněny geneticky. Znamená, že to muselo mít v minulosti nějakou adaptivní výhodu. Velikou příčinou jsou poškození při nitroděložním vývoji mozku. Jestliže matky kouří více než 10 cigaret denně a očekávají chlapce, pak mají podstatně vyšší naději, že se jim narodí chlapec, který bude mít poruchu pozornosti s hyperaktivitou ADHD. A jakmile ji bude mít, tak je 50% pravděpodobnost, že bude mít antisociální poruchu chování. V rozvojovém světě má stejné důsledky hladovění matek v těhotenství, což je epidemický jev. Ještě závažnější je porucha vazby mezi matkou a malým dítětem. Vazba je obousměrný citový a poznávací vztah, který se vyvíjí z doby ještě před narozením a plně vyvinut je v 7 měsících dítěte. Existují dva typy vazby, organizovaná a desorganizovaná. Organizovaná vazba je bezpečná a pak jsou některé typy vazeb nejistých. A závažná je desorganizovaná vazba. Existuje jednoduchý experiment, při kterém se typ vazby matka 12-měsíční dítě pozná. Dítě s mámou se uvedou do místnosti hezké, plné hraček, kde je experimentátor. Jakmile si dítě zahraje, tak maminka dítě na 3 minuty opustí. Děti se chovají různým způsobem. Některé silně protestují, začnou plakat. Jakmile se máma vrátí, tak se sklidní a hrají si dál. A pak existují 2 nebo 3 další typy odpovědi. Jeden typ dětí ani neprotestuje, ale když se máma vrátí, tak kolem ní krouží a nezahraje si. Další typ velmi intenzivně protestuje, ale když se máma vrátí, tak zaútočí nebo tříská hračkama vozem nebo o mámu. Nezahraje si. A konečně část dětí doslova zmrzne. Přestane se hýbat, přestane reagovat. Takhle vypadaly první poznatky, které se týkaly desorganizované vazby. Bezpečnou nebo jistou vazbu mělo v 80. letech minulého století v Evropě 2/3 matek. Třetina matek měla nějaký typ nejisté vazby. A nějaký typ nejisté vazby děti ohrožuje. Nechci tím říct, že by nejistá vazba vyrobila neúplného psychopata, čili deprivanta. To není pravda. Ale zvyšuje pravděpodobnost vývoje
tímto směrem. Dokázali známé experimenty Harlovovy skupiny. Tady je na diapozitivu to, co jsem vám právě povídal. Tohle je Konrad Lorenz a jeho housata. Jak známo, jakmile se house vylíhne nebo kuře, vajíčka, tak má v mozku program otiskový, který mu říká, jdi za prvním velkým předmětem. Za běžných přírodních okolností je to vždycky husa máma. Takže když se husa odstraní a dá se tam škatule, nebo Konrad Lorenz, tak housata už chodí vždycky pouze za škatulí, táhnou na provázku, nebo za Konradem Lorencem. Za mámou už nikdy nechodí. Jinak řečeno, existuje otiskové období, u hus velmi krátké, kdy se někdo nebo něco otiskne do mapy nebo neotiskne. Jestliže se na děti nemluví nebo málo mluví ve věku mezi 2. a 5. rokem, tak se děti nikdy už pořádně mluvit nenaučí. Nikdy. To dokázali vlčí děti, dívka, jednotlivé katastrofické kazuistiky dětí schizofrenní matek, které odloučili od prostředí. Jsme pevně přesvědčeni, že něco podobného se děje s citovým životem. Citový život je soubor map lidského mozku, který má své otiskové okno. Jakmile jsou matky depresivní, útočné, duševně nepřítomné, jakmile jsou v rodině drogy, násilí, napětí, cokoliv dalšího, je ohrožen vývoj citových map mozku dítěte a roste riziko, že vznikne deprivované, citově deprivované dítě, tedy deprivant, jehož citová deprivace se může projevit x způsoby. Například tím, že celý život není schopen navázat reálnou intimitu s jiným člověkem, anebo agresí, těžkou agresí.